Za domácí tým bude zápas hodnotit hlavní trenér Luboš Janáček. Pane Janáčku, porazili jste mistra. Jak se vám to poslouchá? Tak neskutečné emoce. Strašně těžký zápas, Třinec ne, nadarmo je líder tabulky a dvojnásobný mistr. A samozřejmě nás to stalo spoustu sil, ale dneska kluci až samozřejmě na pár zaváhání makali ten zápas, dali do toho všechno. My jsme se na to připravovali, měli jsme na to čas a myslím si, že jsme podali výborný kolektivní výkon. Bylo to dnes z vaší strany o obětavosti, o morálce, bylo to, co dneska rozhodovalo? Tak my jsme se chtěli vyrovnat Třinci tady v těchto samozřejmě atributech, aby jsme byli, protože nám nic jiného nezbývá. My jsme 15 a my musíme opravdu si vytrhat nohy z prdele, musíme dohrávat, musíme blokovat střely. Dneska to dokázal nejstarší hráč Tomáš Žižka, který zblokoval ránu z voleje, dohrál pod práškama, dostal to někde na žebra, takže má opravdu velká obětavost a samozřejmě to se počítá a to pak dělá, když jeden za druhého kluci takhle budou hrát, tak věřím, že budeme dále budovat a pro každou budeme nepříjemný soupeř. Jak vám bylo po té 55. minuty, kdy jste museli vyhodit na několik icingů a už to tak nějak, trufnu si říct, viselo i na vlásku? A tak samozřejmě násilí zápas držel výborným výkonem Libor Kašík a chytl tam spoustu věcí. Samozřejmě bylo vidět, že Třinec přepl na vyšší rychlostní stupeň a my jsme zuby nechty těch posledních 5 minut ubránili. Samozřejmě věděli jsme, že i ten bod případně se porve o druhý, že to pro nás má cenu zlata, takže pak už tam chodili kluci, kterým věříme spíše do té defenzivní činnosti a oni to zvládli. Máte čepici Kanada Hockey. Je to tak, jak se chcete prezentovat ve zbytku sezony? Tak vedení klubu mi to snad odpustí, ale měl bych mít berany, ale Kanada, tato čepka jde se mnou nějakých 10, možná 12 let a mám na ní vzpomínky, když jsme postupovali s juniorkou Setína, je to taková historická, už jsem nevěděl, co vytáhnout, všechno oblečení, všechno už bylo protočené, tak jsem nakonec vytáhl tady tu starou smradlavou čepku a přinesl nám štěstí.